Dneska jsme se vypravili do města, aby jsme zjistili, jestli vůbec lidi umí přečíst tento nápis. Vy byste to samozřejmě měli znát, že jo, je to Koki. Ale co lidi tady všude kolem nás? Umí přečíst značku Koki? Pojďme se zeptat. No tož to těžko říct. Zkuste tipnout. Kokví? Kokis? Koki? Koki? Koki, výborně. Koki? Kokví? Tak správně je tady tahle možnost. Koki. Koui. Jakože pokus dobrý. Já vám poradím, že tady tahle žabička je žába z Portorika. Tak už jsem vám napověděl, jak se to čte? Já neumím číst. Neumíte číst? Výborně. A ty, kolega? Ten bych chodil aspoň 3 třídy základní školy. A já jsem propadl. Co? Koukni, ne, tak. No, jste docela blízko. Co? No, je to blízko. Koki se to čte. Jak se to čte tady tenhle nápis? No, já ho čtu Koki, ale vím, že to není dobře. Koki. Koki. Koki, úplně jednoduše, je to podle jedné žáby z Portorika. Já jsem se jenom chtěl zeptat, víte, jak se čte tady tahle značka? Kašna Konotrysk. Lidi tak nějak tuší, co je to za značku, neví, jak se to vyslovuje, takže takovéhle výpravy budeme určitě podnikat častěji, aby jsme prováděli osvětu, aby všichni věděli, že Koki je značka obuvi a že vznikla díky malinkaté žabičce z Portorika. Hezký den.